Ahoj, mám pro vás skvělou vychytávku, která vám usnadní život a ušetří čas, třeba při hledání práce. Je to portfolio, kde na jednom místě máte všechny svoje dosavadní úspěchy, zkušenosti a dovednosti. Takže až si budete hledat práci nebo studium, budete to mít připravené a rychle si sestavíte portfolio na míru dané příležitosti. A co všechno si do portfolia můžete dát? Já tady třeba mám životopis se vším, co umím, certifikáty z cizích jazyků, školní a jiné projekty a fotografie z dobrovolnictví nebo brigád. Můžete si tam dát vše, co vás vystihuje. Co umíte? A co vás baví? Životopis i motivační dopis si z Europasem můžete rovnou vytvořit v připravených šablonách. A pokud zatím nemáte, co si do portfolia dát, první věcí může být certifikát o vašich digitálních dovednostech. Ten získáte po vyplnění tohoto testu. Na konkrétní inzerát si pak vyberete potřebné dokumenty a vygenerujete si časově omezený odkaz, který stačí už jen poslat. Jo, a ještě jedna věc. Je to bezpečná online služba garantovaná Evropskou unií. Tak na co čekáte? Vytvořte si taky svoje portfolio. Třeba já si tam doteď hned přidat zkušenost s natáčením tohodle videa. Tak čau!